Týden je koráku na nitkách osnovou. Týden si uhání pestrou řádnou vodě. Teď kávu do šálku, jak vždycky tou dobou. Nám už nic nebrání stoupit vám do rodin. Je totiž sobota a šestý den, a vy to dobře víte, i váš soused možná přišel včas. Je totiž sobota a šestý den, tak ať se nenudíte, to je přání teď každého z nás. Nic na plat, šestý den je sobota a obrazovka svítí, ať jsou bezká naše setkání. My klub to nálady chcem rozmotat a potom vám se chytí, upléze svý večer na přání. Klubko nálady chcem rozmotat a potom mám vstěpnití, upléze svý večer na přání. Hezký a příjemný sobotní večer, vážení přátelé. Hezký a příjemný, tentokrát s kouzelným oparem Vánoc. Kdy na vás, Pepo, padne taková ta vánoční atmosféra, ten příjemný pocit? No, Dášo, nevím to přesně na vteřinu, tak ale... Tak přibližně. Tak kolem Martina. Kolem Martina, když přicválá na bílém koni, toto na mě sedne. Jo. No jo, v obchodech propuká davová psychóza, dostanete koupit plavky, lyže. No, to znám. Lyže ovšem vodní, začíná lákat cukroví. Vypečete? Tepák, to ne, já miluju své blížní. Já pouze ochutnávám. Ano. Takže u vás ta předvánoční atmosféra propukne vlastně s prvními vločkami sněhu na Martina. Přesně tak. Sníh na Vánoce, já si myslím, Vánoce bez sněhu, to není ono. Tím to je kolet vánoční.
krajem zápětí, chor zvonu rozletí, k lidským srdcím tóny kolet vánoční. Zas tu jsou dny svátků, smísami cukroví, odlesk na pozlátku a v koutě strom hnědlový. Odlesk na pozlátku a v koutě strom hnědlový. Stromky ve tmě září záplavou štíhlých svíc. Pár dní v kalendáři a všem bude o rok víc. Pár dní v kalendáři a všem bude o rok víc. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Jednou v roce na Vánoce strejda housle popadne, jeho vinou se z nich lidou tóny záhadné. Strejdu vyda děda přidá, neseme vám noviny, čímž prakticky zničí vždycky večer rodiny. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Sváteční náladu jsme navodili a Vánoce máme před dveřmi. Ještě nám chybí stromeček. Taky na něj dojde, ale napřed předvánoční tradice. Můžeme. Můžeme? No. Tak co jsou to barborky třeba? Barborky, no to jsou větvičky třešní. No jistě, ale tradice. No dívka je dá do vázičky. Dívka že? Uřízne větvičku z třešně, daj do vázičky s vodou a když větvička rozkvete na štědrý večer, tak dívka se do roka vdá. Tak to správně. Jsem letos zase prošvihla. Tak nebyla jste sama. No. Ale Dášo, všimněte si, že lidová poezie je tak jaksi na ústupu. Lidi před Vánocema panečku zpívali, vyráběli ozdoby, zdobili jablíčka, vyřezávali betlém, dneska by to nejradši sakum prásk koupili v kotvě, k tomu jim ještě televize radí, jak ozdobit vánoční stromeček po Jihočesku. Po Moravsku. No, nebo po Staročesku. Po Slovácku. Vy to všechno ovládáte? No ani moc ne. Já to spíš tak nějak nakašíruju na stromeček, víte, ovšem s láskou, to tam naňahňám. Ale proč bych to taky měl umět? Od toho máme odborníka. Dobrý večer, vážní přátelé. Je to pravda, já jsem skutečně na slovo vzatý, že já bych si vám dovolil být ku pomoci radou, jak strojit vánoční stromeček. Vážení přátelé, jak na to? Tak nejprve pochopitelně takový stromek musíme mít, že? Proto nejlépe již v létě jdeme do lesa, že? A pěkně si uřízneme ostudu, že ano? Tedy stromeček a zároveň ostudu, poněvadž kde se vzal, tu se vzal, hajný všechno viděl. Hajnému samozřejmě musíme zacpat ústa tím, že mu vrazíme nějakou takovou bankovku, že ano? Nikoliv mu nestrčíme do úst, ale do kapsy, že aby částka ovšem nepřesahovala zase cenu, za kterou bychom stromeček koupili normálně někde na trhu. No, vážení přátelé, proč již v létě jdeme pro stromeček? Takový stromeček bude připraven pěkně na Vánoce, pěkně suchý, holí, takže se nám samozřejmě nezadělá dobytek, příbytek jehličím.
No a jak pokračujeme v následujících akcích? No, musíme si sehnat někde takovej dřevěný kříž, ano, aby jsme mohli koncovitou část do středu kříže ze dřeva, to může být, přátelé, každému z nás. Stačí dřevěný kříž dubového dřeva. No nic, no. Nejprve si vydlábneme, nejprve se nadlábneme. A potom vydlábneme do středu kříže otvor, že ano, a snažíme se dostat konečnou tlustší část kmenu, jak je snažíme se dostat konec tlustej peňu do středu kříže, že? A nejde to, a nejde. Vážení přátelé, vezmeme celý stromek i z kmenu peňu a tlustou část snažíme se ořezat tak, že asi jako se řeže dětem tuška do školy, že? Tuha se nám neobjeví, že? No a nyní se snažíme, co se nám tak objeví, vážení přátelé, nejvíc se nám objeví míza, což je z tekutina kapalného stavu, že ano, kterou ze stromku nevyléváme, když tak až po Vánocích do kýblu. No, nyní se snažíme stále dostat ořezaný konec kmenu peňu do kříže, rozbíháme se hlavou proti kříži tlustší kone a nejde to, a nejde. Nedá se nic dělat, odcházíme do železářství pro železný stojan. Dobrý den, nemáme, děkujeme, nashledanou. Vytasíme pohotovostní bankovky, že ano, a snažíme se zašátrat pod pultem, že ano, máme všechno, děkujeme, nashledanou. Odcházíme opět domů se železným stojanem a snažíme se a rveme se s nima, s kmenem peněm a se stojanem. A když už nevím a zoufale a až nakonec ze zoufalství, nedá se nic dělat, ale vážní přátelé, že to tak musím říct, ze zoufalství zatočíme s matkou. Ano, a donutíme jí rukama, aby svírala kmenu až do tří králů. Pak už matku nebudeme potřebovat, kmenu peňu taky ne, a vyhodíme je všechny z domu. No, vážení přátelé, ovšem moje rada zněla, jak strojit vánoční stromeček. No, pravda je, že touto mojí radou, já jsem vám to teď vylíčil, tím, že stromek, jak si již v létě si uřízneme, tak touto mojí radou strojení vánočního stromku automaticky odpadá. Stromek, který je na Vánoce suchý, holý, nic se na něm neudrží. Když byste chtěli zavěsit cokoliv, tak všecko, chudák, to spadne na zem, válí se všechno po zemi. Tak to vylepšíme, vylezeme si na stoličku, upadneme, staneme, vylezeme znova a dáme na vrchol tohoto stromku velikou vánoční hvězdu, a nebo si raději uděláme špičku, a nebo si raději uděláme pořádnou špičku. Ten se v růži skryl a z růže vůni prál. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváři sníh, to léta můžou být. S prázdnem slůvek tvých si sotva v písních zní.
to víš, že zůstanou. Jak loukám tváře kvést dál v knihách všech zázraků. No tak problém se stromečkem jsme vyřešili. A chybí nám co? Kapr. Kapr. Takže s udicí já k rybníku neletím. Tak ještě dárky. Dárky nám nechybí, dárky máme. Dárky máme, ale přijdou až po večeři. Při večeři prý nemá být lichý počet lidí. No to je pověra. Myslíte? No určitě, tím bych se nezatěžoval. No tak budeme večeřet, budeme tři a co uděláte vy? Vyběhnete na ulici, budete tahat nějaký chodce, no přivedete souseda. No proč ne, kdyby byl fešák? Vánoce jsou přece svátky míru a klidu. Příbuzní se vzájemně navštěvují, sousedi taky. No jo, to je pravda, příbuzní sousedi se navštěvují, že? Ja, ale to je zvláštní, že zrovna o Vánocích. Proč ne v červnu, v červenci? V červnu, v červenci. To je příhodná doba na setkání abiturientů. Třeba po 20 letech. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Milý pane profesore, byl jsem pověřen
abych vás co nejsrdečněji pozval na chystané setkání absolventů naší školy po 25 letech. Byl jste naším třídním profesorem a proto se všichni velice na vás... To je od vás velice milé, že jste si vzpomněli po 25 letech, ale promiňte, připravil jsem do života tolik studentů, já už si nespomínám na vaše jméno, nezlobte se. Ne, já jsem František Koukol, pane profesore. Koukol. No jako, před 25 lety. Tak. Vy jste seděl v první lavici, už vím. Poslední, pane profesore. Přede mnou seděl Hašpera. Hašpera. Takový velice tlustý student, jestli se račte pamatovat. Nikdy mě za ním nebylo moc vidět. Ale vedle mě seděl Pšenička, Václav. Pšenička. Koukol a Pšenička. Jako profesor přírodopisu si to musím pamatovat. Netypická záležitost. Pilný a užitečný Koukol mezi drzou a zlobivou Pšeničkou. Prosím, posaďte se. Děkuji. A kolik se vás sejde na té slavnosti? Prosím. Děkuji. No tak... Už je nás z celé třídy jenom 12, pane profesore. Zde, prosím pěkně. Ambroš, Beránek, Fiala, Hašpera. Juna, ano, Jelínek, Kavánek, Lebeda. Mráček, již zmíněný Pšenička. Šrámek, no a Koukol, tedy František. Dovolíte. Nebolí já. Teď už si vzpomínám naprosto přesně. Ambroš, Beránek, ano. Ambroš. Ambroš, to byl takový tichý chlapec, menší postavy. Celé hodiny vysedával v knihovně, při vyučování psal básničky, že? Ano. Taková poetická duše. Máte pravdu. Myslím, že se chtěl stát spisovatelem nebo knihovníkem. Tak, že? Tak, jenomže nějak mu to nevyšlo, pane profesore. Je ve státním hřebčinci. Drezíruje koně, ale má s ním prý úspěchy. To je zajímavé. Takový nadaný chlapec, podívejte. Beránek, ten zase vysedával v kavárně, ovšem výborně hrál biliár. Ano. Ten jistě vede nějaký hotel, ne? Kde pak ten pracuje na záchytce? Podívejte, člověk nevychází z úžasu Fiala, Hašpera, toho si nechá. Lebeda, výborný matematik, ekonom, znamenitý. Ano, ano. Lebeda. Tak ten je školníkem v hudební škole. No, byl to trochu smolas, pane profesore, ale... Zase se přitom naučil hrát na housle. Tak když je mu smutno, aspoň si zahraje, že jo? No, rád, Pšenička, ten váš Pšenička, ano. Lotr a rváč, ovšem sportovně nadaný, pozor. Ano. Ano. No, přírodopis ho vůbec nezajímá. Ale myslím, že se chtěl dát na box. Velice správně jste si to zapamatoval, pane profesore. Boxoval celý jeden rok, potom mu vyrazili přední zuby, natrhli levé obočí a pravé ucho, takže toho nechal. No a teď je vynikající botanik a přednáší na univerzitě. Pšenička? Ano. Podívejte. Přednáší na univerzitě, Pšenička. No, když člověk se nepřestává divit. Pšenička, no tak. A Jelínek, to byl zvláštní chlapec. Na maturitním plese nejedl párky a na školních výletech odmítal řízky. Přísný vegetarián. Ano, ano. Vzpomínám si. A teď vede městská jatka. Podívejte, to je zajímavé. Víte, já jsem vždycky přesvědčen, že dokážu odhadnout budoucnost každého mladého člověka podle jeho schopnosti a nátury. Ano. Podívejte. To je zajímavé. Mohu vám něco nabídnout? No, děkuji, prosím. Pane profesore, já se teďka skoro bojím zeptat se vás, co děláte vy, milí příteli Koukole. Pokud si vzpomínám, tak jste se chtěl stát kriminalistou. Máte pravdu, pane profesore, to jsem opravdu chtěl, ale nakonec jsem se stal archivářem. No, je to tak... Taky jsem to mohl hodnout, že jo. A prosím vás, kdy bude ta naše slavnost? Tak bude příští sobotu. Příští sobotu. V restauránu u Modrého bažanta. Ale proč zrovna tam? To jste si nevybrali dobré místo. Jestli bych vám chtěl doporučit něco, tak jedině restaurace u Zelené šišky.
Je to blízko a mohu vám zaručit, že strava i obsluha budou prvotřídní. No tak nám je to celkem jedno, pane profesore, ale dovolte otázku, proč zrovna u zelené šišky? No, jaksi nejsou lidi a já tam jako důchodce dělám výčepního. Povečeřeli jsme s Felixem Slováčkem a teď je na čase, abychom zahájili dárkovou akci. O zvědavosti a nedočkavosti, tvé jméno je žena. Ne, nic ve zlým, Dášo. Co jste vybrala? Přání je mnoho času málo, diváci žádají starší písničky a tady se jeden divák ptá na to, jak se udělat výjimečným. Jak se udělat výjimečným? No, to bude pěkný. Víte co, uděláme to takhle. Tři písničky pošleme jako dárek. Dobře. A podsuneme radu spolu se zajímavými atrakcemi. A všechno by to mohla uzavřít Jitka Zelenková a to je můj dárek pro vás, Pep. Jenom pro mě? No, snad to doma vysvětlím. Šel spát, chci ti dát.
všechno rád, že jsem tvoje nejkrásnější a tak dále, že jen mě chceš věčně milovat. Řekne-li se, je nás 3,5 miliardy, je v tom vše a jde z toho hrůza. Neboť mezi tolika lidmi se ztratíš jako kapička v moři. A tak se člověk nepřestává mořit odpovědí na otázku, jak zanechat svůj jedinečný otisk v tomto mraveništi. Nejen stopu pneumatiky svého vozu, která je stejná jako stopa vedle jedoucího auta, ale tu originální značku, které je schopna jen jedna jediná lidská bytost. Aspoň jednou jedinkrát na jediný okamžik upozornit na sebe ty ostatní 3,5 miliardy lidí. Někteří vsadili na to správně se narodit a neprohloupili. Přijdete-li na svět jako paterče, máte publicitu zajištěnou. Zbytek života můžete strávit nad články o té šťastné události. Tento úděl čeká i na čtyřčata a v poněkud menší míře i na trojčata. Dvojčata už to mají v životě těžší. Tady už nestačí se jenom narodit, tady už je tvrdá konkurence. To taková psí máma to má zatraceně horší. Ta, aby přivedla na svět hned 13 potomků najednou, chceli svou rodinu jakž takž proslavit. Ani jako jednotlivec však nemusíte být zcela bez šancí, narodíte-li se v pravý čas a na pravém místě. Někdy je pak jen nesnadné rozhodnout, zda tu matka zajistila popularitu synovi, nebo zda syn ještě přidal na slávě matce, nebo otci. Avšak co se nepodařilo na počátku, dá se dohonit na konci. Život dává šanci každému. Jen pozor, 100 let už není žádný věk, a tedy ani žádná sláva. Tomuhle kolchozníkovi nestačí dokonce ani 140 let k prvenství. Byl překonán jiným kolchozníkem, který si jich pln mladistvého elánu napočítal 150. Leč ani jemu nepatří žezlo krále dlouhověkých. Neboť se ho zmocnil tento 160-letý americký indián, jemuž asi sám velký Manitou vdechl nesmrtelnost, aby mohl pozorovat, kam to ty bledé tváře v jeho zemi přivedou. Na otázku, kterou dobu svého nekonečného života pokládá za nejtěžší, odpověděl stařík bez váhání, léta prohibice. Narodit se v pravý čas a na pravém místě. Ano, i v tvrdých podmínkách roste někdy člověk pro velká vítězství. Ale míry 95, 55, 95 se taky nepovedou zrovna každý den. Tahle dívenka z živočišné výroby měla štěstí. Aspoň na chvíli díky svým proporcím poznala, co je být královnou. Nejsou to však jediné královské proporce, i když se někdy zdá, že už je vše ztraceno. Ale to se zdá jen do chvíle, než zbytnělému jedinci svitne poznání, že všechno, co nemají druzí, je vlastně předností.
A s tím poznáním hned bylo těmhle dámám na světě lépe. I s mírami 150, 150, 200. Papejte a nebudete přehlédnuta. Čím, že je jedinečný tento pianista? Hraje snad lépe než Richter? Nikoliv. Hraje díl. Neboť v tom je jeho velikost. 36 hodin, 25 minut a 13 vteřin vydržel bušit do kláves bez ohledu na nástroj i posluchače. Když Evropané objevili exotickou Indii, žasli nad výkony jogínů a fakirů. Tohle umět tak mám po starostech, na žádné estrádě mne neodmítnou. Jenže naučit se to není tak snadné, zvláště chybí-li změkčilému Evropanu víra, která bolest utišuje, železo ohýbá a ze střepin skla činí lůžko nejpohodlnější. Cítím se, jako když mne přejel parní válec. Slyšíte kolem sebe denně. Ale jen tenhle fakir ví, jaké to opravdu je. Leč nepomlouvejme si starou, dobrou Evropu a Evropany. Civilizace poskytuje možnosti, o kterých se Indům ani nesnilo. Potřebujete jen dost šílený nápad, šílenou odvahu a šílenou obratnost. Nic víc. Vyniknout mezi miliardami druhých je těžké, ale je to možné. A právě když se zdá, že je všechno tak, jak to má být, dá se očekávat něco neočekávaného. Víte, kolik je nás lahví na světě? Moc, strašně moc. A vyniknout mezi takovou spoustou lahví, to dá fušku, pánové.
chtít venku mít nápis na dveřích. Jsem smít, jenom to nejlepší já ve vzpomínkách tvých. Mít někde mít svůj kout a s krásnou vyhlídkou z ní vidět říční prout a snad růži za zítkou. Své věčné výčitky zapomenout tam v rušných ulicích. Jsem smít, jenom to nejlepší já ve vzpomínkách tvých. No, rubrika splněných přání skončila. Na koho se nedostalo, má naději příště. Tedy mezi námi, co jsme nesplnili my, splní bohatě za nás další vánoční programy. Protože ať chceme nebo nechceme, televize se stala nedílnou součástí Vánoc. A slouží nejen k upoutání, ale i k odpoutání pozornosti. No pustíte dětem televizi, máte jistotu, že se vám nebudou plést v kuchyni nebo hledat po bytě dárky. Že? Samozřejmě, já znám rodiny, kde je to naprosto přesně rozdělený. 24. prosinec, dopoledne. Ano, rodina rozdělená, děti vytahují štrůdl, rodiče sedí kolem televizoru, koukají na pohádku. O půlnoci výměna. Rodiče dojídají štrůdl, děti koukají na Karla Gotta. Na co vy jste se těšil jako malé dítě? No, tenkrát televize ještě nebyla, to je hrozný, co říkám. To bylo tak dávno. Já na pohádky. Na pohádky. To byla aktivizace. Člověk se naučil číst, zpívat. Jak možná račte vy je děti, nejhezčí dárky pro děti jsou knížky, pohádkové knížky. Písmenka, slovíčka, větičky, dárek od strýčka a tetičky, lepší než lískové oříšky. Když jsem býval ještě děcko, záhy znal jsem skoro všecko. Díky knížkám, knížkám pro děti, jako klouček čtiva chtivý, na pohádky byl jsem divý, dodnes mnohé z nich znám z paměti. Čtyři vlasy děda všem jedá, přelouskal jsem během oběda. Muflo na smolíček, na kolíček, na ně vyplítval jsem 8 svíček. Sněhurka a 7 kapesníků, četl jsem pod lucernou na chodníku. Pohádky další chtěl jsem taky, být malý, tenký, krátko zradý. Pohádku o knedlíkové chaloupce, slabý kovál jsem si vleže na louce. O vodnících, po lednicích, o broucích a o pytlících. Všechno, co jsem četl, čet jsem rád, dodnes je to na mě ještě znát. Jak možná račte vy je děti, nejhezčí dárky pro děti jsou knížky, pohádkové knížky. Písmenka, slovíčka, větičky, dárek od strýčka a tetičky, lepší než lískové oříšky. Když jsem býval ještě děcko, záhy znal jsem skoro všecko. Díky knížkám, knížkám barevným. Když jsem býval ještě děcko, jo, záhy znal jsem skoro všecko a nestal se chlapcem darebným.
Tak jsme si zaspívali. A je na čase, abychom si připomněli některé staročeské vánoční zvyky. Třeba krajení jablíček, házení pantofle za hlavu, lití olova, skořápky v lavoru. Já bych si s tím jistě začínal. Proč? To nebezpečný. Házení pantoflem přes rameno, někdo vejde, dostaný do čela. Srazíte lustr. Krajení jablíček, šmiknete se do prstíku, Dášo. Přenechme to jiným. Dobře. A požádejme je třeba o koledu. Stříbro bílé na tváři pálí, z dlouhé chvíle začíná tát. Vločka padá na oční víčka, když si počká na človíčka. Vánoční sen bude se zdát dětem všem, co šli už spát. Stříbro bílé na tváři pálí, z dlouhé chvíle začíná tát. Františkům už konečky blednou, kdo si prosí ještě jednou. Ráno děti budou se smát, stalo se, co má se stát. Stříbro bílé na tváři pálí, z dlouhé chvíle začíná tát. Nebe zdobí hvězdy jak svíčky, z kolec září slovní hříčky. Ten, kdo dárek má komu dát, stokrát je na světě rád. Stříbro bílé na tváři pálí, z dlouhé chvíle začíná tát. Vločka padá na oční víčka, když si počká na človíčka. Vánoční sen bude se zdát dětem všem, co šli už spát. Jsou tu Vánoce, to je fakt. No, to nemůžeme obejít. To nemůžeme. Jsou tady Vánoce, tak a jsem si řekl. Jsem si řekl. Já jsem si počkej, řekl. Ty jsi si taky řekl. Si řekl, že jsi si řekl, že mi něco. Že ti něco, no. Já jsem si ty taky mě řekl, že... taky, jo. Ty mě taky? Já tobě taky. No, no. Ty mě taky, tak no. Ty mě ty taky, mě, no. No. Tak jsem si řekl, že tomu chlapci opatřím nějaký, ne dárek, dar. Já jsem si řekl, dar. Je v tom svým jubilejním roce, já mu přinesu dar. Já jsem dokonce šel tak daleko, že jsem uvažoval o něčem od zlata. Ale, no tak ne, že bych tím pohrdal. Ne, já vím. Není to příliš? Ne, já jsem, ne. Ne? Já jsem si řekl, ne, Miroslave, půjdeš ještě vejš. Ano. Půjdeš ještě vejš, jaký pak za to. Co je nad zlato, jsem si řekl, buď sůl, anebo dobrá rada. Jo. Tak jsem uvažoval, mamo, osolit nebo mu poradit. Poboj, jak poboj, jsem si řekl, že to propojím příjemný s užitečným, ano. A dám ti radu. Ano. Chlapče, já ti dám výbornou radu. No. Jsou Vánoce, nejes. Tuším. Ano, nejest. Vánoce jsou strašlivý nápor na útroby, na celý ten zažívací traktor. Že? Ano, to je přetížený. Ano. Tak jsem si řekl, poradím ti, nejes, ne, ani rybu si nedávej. Ani, rybu. Ani tu mši slavnou? No ne. Já myslím tu rybu, toho rybu. Toho rybu, jo. Toho rybu, jo. A tu rybu si nedávej, korné smaženou. A ty sám, ty to dodržíš? Ty to vydržíš? Ne, já jenom radím. Já se přejím. Co nadlábneš? Já se nadlábnu, jak víře, no jo. Vidíš, představ si, jako bych byl veden intuicí. No. Já mám pro tebe dárek. Ne, ne. A teprve teď ten dárek dostává svůj pravý smysl. No, no. Největší vynález... jaký lidstvo kdy učinilo. Zažívací soda. Je, chlapče, v pravý chvíli. Říhni si, příteli, říhni. Na tvoje zdraví, ano.
Je, to si dám doma, no jo. Víš, není na to, když je člověk zdrav. Není na to. Moje řeč. A jsi zdrav? Já si nemůžu stěžovat. Já taky. Já si nemůžu stěžovat. Já ani nemám komu. Ne. Já opravdu jsem zdrav. Jsem opravdu zdrav. Si nemůžu stěžovat. Já jsem strašně. Chlapče. Nazdar. Nazdar. Naschle. A hlavně zdrav. Já pomalu, pomalu moušku. No, ejte. Chlapče, důležitý je zdraví. Jediný, počkej, já ti pomůžu. Pomalu se stopuj. Jsem jednu slíz, sněhu za krkem spousty mám. Taková zima má říz. Zase kouzačky vítr brousí, střecha stříbu nemá bousy. Nám však červená v páři sníh. Padá sníh, padá sníh, padá sníh. Padá sníh, padá sníh, padá sníh. Tiše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v dým. Snad jenom v podkroví básní bláhový proní, slzy roní. Hrany jí odzvoní rampouchem křišťálovým. Slunce se vynoří, hned se však k pohoří skloní. A pak se dostaví dlouhá a pokojná noc. Plotně voní, stále voní. Voní k nám vklouzlo to tajemné kouzlo Vánoc. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Sláva už je sníh, jedem na saních. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stich. Kouká na syna, uši napíná, co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Zvonky dětských let, rozezvoníte svět, těm, co už jsou dospělí, ať je znova pět. Zvoňte z lehínka,
stačí chvilinka. Vzpomínka, jak rolničky v srdci zacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, potom taky vám. Tak tedy ještě jednou hodně štěstí, zdraví nejen o Vánocích, ale po celý příští rok. Těšíme se, že se sejdeme opět o některé příští volné sobotě, že si popovídáme, zaspíváme a popřejeme trošku dobré pohody. Pro dnešek hezkou noc, krásné sny a brzy opět nashledanou. Dobrou noc. Týden je korálku na nitkách osnovou, týden si uhání pestrou řádnou vody. Teď kávu do šátu, jak vždycky tou dobou, nám už nic nebrání stoupit, mám do rodin. Je totiž sobota a šestý den, a vy to dobře víte, i váš soused možná přišel včas. Je totiž sobota a šestý den, tak ať se nenudíte, to je přání teď každého z nás. Nic na plat, šestý den je sobota a obrazovka svítí, ať jsou bezká naše setkání. My klubko nálady chcem rozmotat a potom vám si chytí, kuklé ze svý večer na přání. To klubko nálady chcem rozmotat a potom vám si chytí, kuklé ze svý večer na přání.